čeho jsme produktem, tak asi tak zhruba 50 let běží diskuze o tom, jestli jsme především, ví se, že jsme produktem dvou domén. A to je takzvaně, tady je to nature a nurture, nebo příroda, nebo genetika, to, co vzdědíme. A potom takzvaný genotyp, nebo fenotyp, to je to, v čem vyrůstáme, co jíme, kde žijeme a podobně. A optimisté říkají, že 60% toho koláče představuje ten fenotyp, to znamená něco, co se dá ovlivnit, co se dá změnit, třeba zdravou stravou nebo životem v příznivém klimatu. A jenom těch 40% máme napsáno v DNA a je neměnných. No a pesimisté říkají, ne, a děláte, co děláte, prostě ty gény mají větší vliv, než řekněme tedy, pokud prostě máte genetickou zátěž, tak s tím nic moc neuděláte. No a jenomže ta diskuze se zkomplikovala ještě dál, zhruba před 5 lety, možná je to velice dynamická záležitost v současné době, protože se tam objevil v té pice ještě jeden element, a to je mikrobiom. To znamená organismy, které v nás žijí. Mikrobiologové ví, a lékaři ví dobře, že jsou v nás bakterie, to se ví jistě desetiletí. Ale netušilo se, jakým způsobem nás tyhle ty bakterie a další organismy, které v nás jsou, mohou ovlivňovat. A proč se na to přišlo až teď? Protože donedávna mikrobiologové prostě vzali, řekněme, obsah našeho střeva, dali ho na nějaké Petriho misky, na agary, a co vyrostlo, tak to mohli dál studovat. Mikrobiologové vždycky potřebují určité množství těch bakterií. Ale my víme, že vyroste jenom 1% za těchto podmínek druhů bakterií, které máme ve střevě, a 99% ne. No a v podstatě se nedali studovat. Mohli se obarvit a tak dále, spočítat, ale to bylo asi tak všechno. A co se změnilo v posledním více než desetiletí, je, že dokážeme číst DNA, to znamená pořadí písmen v DNA, velice levně a s obrovskou rychlostí. Takže teď jsou ve světě takovéhle sekvenační továrny opravdu a tam si můžete dát sekvenovat. Já vlastně si nejsem jistý, jestli to tam ukazuju dál, ale v podstatě v současné době za nějakých $150 a poštovní, když pošlete vaše sliny do Kalifornie, ale nakonec už to dělají i v Čechách, tak se dozvíte spoustu velice zajímavé informace. A když nám zbyde čas, tak a pokud je tu internet, tak můžeme jít na můj genom, který je někde uložený v Kalifornii a prohlížet si, proč třeba mám, já nevím, proč mi nevypadaly vlasy třeba, jo? Nebo jaký mám riziko rakoviny prostaty a tak dále. A tato informace před 20 lety by byla neskutečně drahá. První lidský genom, to znamená všechny písmena v lidské DNA, byly oznámeny v Bílém domě v roce 2001 v přítomnosti prezidenta Clintona. Stálo to několik miliard dolarů. A v současné době přečtení toho jednoho genomu stojí několik tisíc dolarů, a předpokládá se, že ta cena klesne na $1,000. Takže si představte, že to je zhruba 3 miliard dolarů přečtení jednoho genomu na 1 000, nebo řekněme, v tuhle chvíli ještě je to někde mezi 5 a 10 000 dolary. Takže to je tisícinásobné snížení té ceny. A to umožnilo také, kromě jiného, číst DNA první, poslední, co nás zajímá. Prostě v nepředstavitelné míře. Jak se tady bavíme, tak počítače a celý ty systémy sekvenační přečetly několik zase miliard bází za těch 10 minut. A to zpracovávají počítače a to je v podstatě revoluce v současné medicíně. Jo. To, že jsem ještě nedošla do Čech, neznamená, že se neděje jinde. Jo? Ale ona sem už jako taky pomalučku přichází. No a tato technologie umožňuje sekvenovat, to znamená číst DNA i mikrobů, které máme v těle.
A dělá se to tak, že a je to tak levné, že se v podstatě přečte DNA všeho, co máme ve střevě, a nějakým způsobem se to poskládá. To nebudu chodit do detailů, ale velice efektivně se to poskládá a dá se určit, co v nás je. No, ten mikrobiomu se teď říká zapomenutý orgán nebo přehlížený orgán, protože se ukazuje, že má stejný vliv na naše zdraví jako stav, já nevím, našich plic třeba nebo kůže. A tak vidíte, že mikroby jsou v našem těle na celé řadě míst, to znamená v ústech, ale zejména ve střevním traktu. Na kůži, v plicích, v dýchacím ústrojí a v pohlavním ústrojí. A tam je třeba říct, že i dívky, které se teda intenzivně míjou, tak nic tímhle s tím neudělají. Protože bez těch mikrobů bychom dlouho nevydrželi. No a tyhle ty aktivity, které běží, tedy to čtení mikrobů v našem těle, se zase rozběhlo neobyčejnou rychlostí a v podstatě se čtou ty mikrobiomy tisíců lidí a porovnávají se. A u těch lidí víme jejich anamnézu, jejich zdravotní stav, jejich věk, pohlaví, odkud pocházejí, etnický původ. A to se dává do korelace s tím, co v nich žije. A z toho se snažíme pochopit, co je zdravý mikrobiom, nebo co je ten dobrý mikrobiom a co je špatný mikrobiom. A ta situace se hodně komplikuje, tak jak už to bývá v biologii. Mluvíme o spoustě buněk, jo? To je třeba si říct. Takže v současné době je představa, že máme v sobě třikrát víc cizích buněk než našich buněk. Takže jsme opravdu jako chodící zoologické zahrady a vlastně dvě třetiny buněk v našem těle nejsou naše. Jo? Zase prostě je třeba se s tím faktem vyrovnat. A ten počet těch druhů zvířátek, které v nás jsou, je někde kolem tisíce u těch, řekněme, u průměrného člověka a může to být spíš víc. Takže je to velice složitý ekosystém, který v sobě nosíme a který teď právě díky těm novým metodám molekulární biologie můžeme studovat, což nebylo možné. A celkem v lidech bylo nalezeno 3000 druhů, A to se zjišťuje, jaký to je druh, se zjišťuje podle sekvence jednoho génu určitého, ale to není zase tak důležité. Těch mikrobů, ty miliardy mikrobů váží u mužů tak kolem 2 kil, u žen je to tak 1,5 kila. A tohle je moc zajímavý údaj. Tak, jak tady sedíme, tak naše DNA se liší zhruba v 0,1%. To znamená, v každém tisícím písmeni se vzájemně lišíme. 999 jich máme stejných. A občas někde prostě z nás bude mít někdo rozdílný v tom jednom písmeni. Takže ty naše genomy jsou extrémně podobné. Přesto každý vypadáme jinak, máme jinou barvu vlasů, takže i tyto malé rozdíly odpovídají za rozdíly, které jsou mezi náma. Kdyby tu byl Papuánec, tak bude mít, řekněme, 0,2-0,3%. Jo? Takže ty rozdíly jsou poměrně velice malé. Ale v tom, když si vezmeme DNA z mikrobů, které v sobě máme tady, tak se můžeme lišit až v 50%. To znamená, já můžu mít velice odlišné bakterie než někdo z vás. Což teda já shodou okolností patrně mít budu, že jo? Protože hodně cestuju a jim všechno a tak dále. Takže já už to vím teda, že mám jako hodně víc mikrobů než ostatní. No a proto taky třeba nemývám už jako průjmy v Indii a tak. Takže ty rozdíly mezi našimi mikrobiomy jsou obrovské. A
představa, že budeme rychle vědět, jak ten mikrobiom si změnit, aby jsme ho měli lepší a tak dále, to uvidíme za chviličku, je zjednodušená. Bude to mnohem složitější. Kde se ten mikrobiom v nás bere? Tak především získáváme ho po mamince. Tak jako všechno důležité teda nakonec je z maminky, takže ten mikrobiom dostáváme od maminky a prakticky v té podobě, v jaké ho měla maminka. Pak se mění do jisté míry, ale je potom od zhruba třetího roku života je velice stabilní. Je zajímavé, že třeba děti, které se rodí císařským řezem, ten mikrobiom, protože neprojdou při porodu rodidly tak, jak by měli, ale vychází břichem, tak ten jejich mikrobiom je velice ovlivněný prostředím té místnosti a dokonce mikroby z kůže operatéra nebo porodníka, který to dítě přivedl na svět. A to jsou zásadní zjištění, protože zhruba 30% ve Spojených státech v této době, 30% dětí se rodí císařským řezem a ukazuje se, že tyhle ty děti mají mnohem horší zdravotní prognózu, než děti, které se narodí přirozenou cestou. Mají mnohem větší sklony k alergiím, k obezitě, zejména k těm vlastně dvěma věcem. A proč tomu tak je? Ukazuje se, že to je právě proto, že nedostali ten mikrobiom od maminky, který by při přirozeném porodu měli dostat. Ale dá se s tím vším poměrně snadno něco dělat. Také se ukazuje, že ten mikrobiom je velice zranitelný zhruba do 1 až 2 let života. Takže když se dětem dávají antibiotika v tomhle věku, tak je třeba být opatrnější a lékaři už si dávají, už jsou v tomhle trošku konzervativnější a snaží se nepředepisovat tolik antibiotika v tomhle stádiu života. Ale samozřejmě to je třeba vždycky hned říct. Antibiotika zachraňují a zachránili miliardy životů a jsou nespochybnitelné. To znamená jejich význam pro zdravotnictví. Lidé, kteří odmítají antibiotika, jsou naivkové. Že jo? Ale my žijeme v době, kdy se těch antibiotik používá příliš mnoho a antibiotika zasahují mikroby. A tím pádem mění náš mikrobiom. Oni vybijou ty zlé mikroby, co máme třeba v krku, ale zároveň zasáhnou i ty mikroby ve střevě. A když jsme starší než 2 roky, tak z tohohle zásahu se ten mikrobiom ve střevě rychle zase vrátí do původního stavu. Ale když jsme mladší než 2 roky, tak se někdy už nevrátí. A to je problém. Tohle jsou nějaký takový slajdy. Já jsem si to moc teda nepřipravil, jo, dneska. Tohle jsou choroby, které všechny jsou spojované s mikrobiomem. Naběhlo jich tady spousta, ono už je jich mnohem víc, tohle už je zase starý slide. Ale ukazuje se jedno. Ta korelace je naprosto přesvědčivá. Že náš mikrobiom rozhoduje o tom, jestli budeme mít sklony k obezitě nebo ne. A dovedete si představit, jaký tohleto má efekt na firmy a tak dále. Že jo? To není miliardový biznis, ale to je trilionový biznis. Pro ilustraci, když se vezmou mikroby ze střeva této štíhlé myši a dají se do té obézní a předtím se z té obézní odstraní její mikroby, tak tahle ta myš poměrně rychle zhubne. Zatímco když se z té obézní myši předá mikrobiom do té štíhlé, po té, co se zase odstranil ten její původní, tak ona velice rychle stloustne. A samozřejmě, že je to zatím jenom na myších ten model udělaný, ale je to velice přesvědčivý a na lidech to se k tomu můžeme dostat. Zatím samozřejmě to lidi dělají tohleto. Jsou na to spousta pomůcek. Prostě dostanete od někoho stolici a potřebujete jenom mixer, jo? A zbytek už si domyslíte, co se dělá. Stačí se podívat na internet a je toho spousta. Ten mikrobiom ovlivňuje celou řadu věcí.
Takže třeba jsme si říkali tu obezitu, ale třeba tady u mušek drozofil, neboli octomilek, což je takový modelový organismus, ve chvíli, kdy se ze samičky odstraní její mikroby, ze samečka, když se odstraní jeho mikroby, tak se s ním samičky zásadně odmítají pářit. Jo, protože nějakým nevoní, případně prostě je to jeden z zase z ukázek, co všechno ten mikrobiom ovlivňuje. Nebo jiný příklad jsou myši v Arizoně, pouštní myši, které žerou takovou pouštní trávu, která se jmenuje kreosote. A ta má v sobě celou řadu jedovatých látek a ty myši se s tím vyrovnávají, pouštní a baští si výborně. Zatímco když to kreosote dáte laboratorní myši, tak chcípne během 24 hodin. Ale když té laboratorní myši dáte předtím mikroby ze střeva té pouštní myši, tak ona to v pohodě zvládne. To znamená, že má ten mikrobiom, jí pomáhá se vyrovnat s toxickými látkami, které dostává v potravě. Jiný případ je Japonci, jím, nevím, jestli tam ty slajdy budou, tak to radši říkám, třeba se k ním dostaneme. Japonci zase mají bakterie, které jim pomáhají trávit suši, to znamená sušené řasy. Protože po staletí je to součást potravy, tak se v jejich střevě vyselektovaly bakterie, které jim umožní získávat, to znamená metabolizovat ty usušené řasy, které dostávají v potravě. Zatímco my, když je sníme, tak nám chutnají, ale projdou náma. Takže jsou takovéhle rozdíly mezi, řekněme, populací třeba myší laboratorních a myší v divoké přírodě nebo mezi Japoncema a Čechama, řekněme. A těch rozdílů se nachází celá řada. Další rozdíly jsou mezi ženami a muži. Ten mikrobiom se trošku mění ve věku. To znamená, když stárnete potom, teď byla taková, že teď se všichni snaží zjistit, co umožňuje dlouhověkost. Tak byl teď veliký projekt, kdy se sekvenoval mikrobiom lidí, kteří se dožili 100 a více let. A ukázalo se, že tam vůbec ten mikrobiom žádný efekt pozitivní mít nebude, protože ten při stáří složitost toho mikrobiomu klesá a i u těch stoletých octogenarians, nebo jak jim říkají, tak je také velice ta jeho komplexita snížená. Takže ta jejich dlouhověkost je způsobená něčím jiným, ale mikrobiom v tom roli nehraje. Ten studuje se celá řada zajímavých věcí. Takže třeba se vezmou dvojčata, jednovaječná dvojčata, která mají stejný genom, stejnou DNA, naprosto stejnou. A sleduje se a berou se dvojčata, která byla oddělená po narození a potom mají jinou životosprávu a sleduje se jejich mikrobiom. A ukazuje se, že ten jejich mikrobiom se je si bližší u těchto jednovaječných dvojčat, je si mnohem bližší, než by byl u náhodně vybraných jedinců. Takže náš genom má nějaký vliv, a to je zcela nevyjasněné, na složení toho mikrobiomu, i když ho dostáváme od těch rodičů. Pak je, a při těchto studiích se ukazuje, že prostě některé bakterie jsou samozřejmě tak, jak to bývá v ekosystému, důležitější než jiné. I v běžném ekosystému prostě sloni v Africe, v savaně jsou důležitější než nějaký třeba, já nevím, menší zvířata, protože když proběhnou, že jo, nebo to, co toho sežerou a tak dále. No a tady se ukazuje, že jsou právě že nějaká skupina bakterií, Christenseneláce, který nikdo neznal před 5 lety a teď prostě na ně skočilo tolik firem, že si myslím, že o tom ani ještě nevíme, které jsou právě spojený jejich přítomnost je spojována s obezitou. No a takže vás napadne možná, co se s tím dá dělat. Naší DNA měnit nedokážeme. V podstatě se dá říct, že technicky už je to možné,
ale je to zatím nepředstavitelné z etického hlediska. S tím fenotypem naším můžeme něco dělat. Samozřejmě, že kuřáci mají vyšší riziko rakoviny plic. Ve chvíli, kdy přestanou kouřit, tak to riziko se zase snižuje. S tím, nebo s naší stravou a tak dále. Že jo. S fenotypem můžeme dělat mnoho. A můžeme dělat něco s tím mikrobiomem. S tím mikrobiomem můžeme dělat. Můžeme ho měnit, jak jsem říkal, třeba antibiotiky, ale tam nevíme, vždycky ty antibiotika jsou horší než lepší, protože ho zjednoduší. A každý ekosystém v přírodě, čím je složitější, tím je lepší. Čím víc druhů bakterií v sobě máme, tím lépe. A ty antibiotika ho snižují. A my zatím nevíme, jak ten mikrobiom zesložitějí. Ale můžeme ho transplantovat. To znamená, můžeme ho z jednoho člověka přenést do druhého. A to je, možná, že tam budou na to nějaký slajdy, jasně. Takže to se děje, tohleto. Jo, když máte záněty střev, třeba když máte Crohnovu chorobu a všechna léčba selhává, tak i v Čechách vám lékaři naordinují takzvaný transplantát mikrobiomu. To je prostě jinými slovy to, že jako když darujete krev, tak přijdete, že jo, všichni jsou na vás hodní, vezmou vám krev, poděkujou, případně zaplatí nebo za něco dalšího. A zatímco jsou zároveň méně viditelní dárci lejna v našich nemocnicích, kteří teda přijdou, že jo, a darují tuhle ten výrobek. A ten se potom, ten lékaři sondami vnáší do lidí, kteří mají ten mikrobiom hodně poškozený. A mimochodem, ta metoda je velice účinná a v lékařské obci, a zejména ve Spojených státech a v Evropě, v západní Evropě, se diskutuje, proč se tak málo používá. A zdá se, že to je prostě proto, že to všem přijde ekl. Jo? Je to opravdový paradox. Je to jako kdyby se prostě nepodávali antibiotika v případech, kdy se ví, že by pomohly, tak by to byl etický problém. A tadykle je podobná situace a běží určitá výuka v té lékařské komunitě a široká diskuze, jak tohle to používat. Jo. Ženy s tím třeba jsou dotazníky zajímavé, že jo. Většinou muži a ženy reagují, řekněme, na operaci stejně. Ale ženy naprosto nesnáší tyhle ty mikrobiální transplantace. Jo. A když už je musí dostat, tak je vždycky hrozně zajímá, aby to nebylo z příbuzného a tak dále. Může mě to úplně fouk třeba. Jo. Nebo ty ženy traumatizuje, když prostě někdo, ten někdo ve vedlejší místnosti řekne, dneska to smrdí třeba, jo, tak ta žena je tak traumatizovaná, že prostě to vůbec nepřijme a tak. Jsou kolem toho celá řada jako zajímavých komplikací. No a to, že to je ale jako zásadní věc ve Spojených státech v současné době, tam totiž běží infekce, a ty jsou v Evropě samozřejmě taky, ale Clostridium difficile, což je prostě poměrně silný patogen, který může končit zhruba až 5% smrtí. Většinou jsou to lidé, teda, kteří jsou třeba imunodeficientní, starší a tak dále, ale nakonec jako prostě je to závažná choroba a mají 250 tisíc Američanů zhruba ročně. A nejúčinnější léčba je právě změna toho, tato transplantace mikrobiální. A ty lékaři si stěžují na jednu věc totiž, a to je zase ještě element, který musíme trošku rozebrat. Ti lékaři si stěžují, že musí vyplňovat spoustu papírů, než to provedou. A proč? Protože ve Spojených státech lejno je lék, má statut léku. A ten lék ještě navíc je jedinečný, protože každé lejno se liší od jiného. Je 7 miliard lidí a je 7 miliard různých mikrobiomů, se ukazuje.
Takže oni mají strašný papírování k tomu, který je mnohem delší než, než ten zákrok. A teď teda tady je ta FDA, což je Food and Drug Administration, což je úplně jedna z nejmocnějších organizací v tichosti fungující ve Spojených státech, protože ta schvaluje každý lék a tak dále, léčebný postup. Tak ta teď právě umožnila, že tohle papírování odpadá. A že to můžou dělat bez větších, řekněme, administrativních problémů. Jak myslíte, že to je u nás? Je lejno lék? Je váš majetek nebo ne? Zamýšleli jste se nad tím, že jo? No, stále v Čechách ještě stále je, ve Spojených státech už není. Ve chvíli, kdy z vás vyjde, tak už není váš majetek. Jo? A nemůžete ho někomu poskytnout bez povolení lékaře. V Čechách zákonodárci na tohle ještě nepamatovali a přijde to, musím říct, to je jistý. A je to celkem, řekněme, volná záležitost. Jo? Můžete prostě své lejno někomu darovat a nebudete s tím mít zatím oplétačky. Ve Spojených státech by to byl už problém. No, jak se dozvíte o tom svém mikrobiomu? Dozvíte se, protože prostě je docela ovlivňuje, jak vám říkám, a to celkem je, řekl bych, že i když to říkám humorně, tak všechny věci, které zmiňuji, jsou podpořeny vědeckými studiemi a výsledky. Jo? Nejsem nějaký prostě homeopatik nebo něco takového. Jo? Tam je třeba si to hned říct od začátku. No a vy se o svém mikrobiomu můžete dozvědět tím, že pošlete vaší stolici, tohle to bylo za $80, myslím, že zlevňovali v poslední době, všechno se to zlevňuje velice. Jo? Takže ji pošlete prostě firmě a ta vám udělá analýzu a pošle vám celou řadu grafů, který zase asi tolik vám neřeknou, ale přece jenom dá se z toho ledacos vyčíst. Já třeba vidíte, já už jsem si to nechal dělat hrozně dávno. Myslím, že jsem byl jeden z prvních v Čechách. Tady je 13. v prosinci 2013. Jo. Teď musím tam poslat něco znovu, abych věděl, jak jsem na tom. Ale každopádně mám ten mikrobiom komplexnější než 90% lidí, kteří oni sekvenují. Což mě docela potěšilo, protože, jak jsem vám říkal, ať se ty studie a ta interpretace různých mikrobiomů liší, tak v jednom se všichni shodují. Čím je pestřejší, tím je to lepší. Čím je tam víc druhů, protože tím se víc vyrovnají třeba s tím, že tam vlítne do nějaká patogenní bakterie nebo prostě, že je nějaký zdravotní problém, případně třeba právě zásah antibiotiky a tak dále. Čím více je tam těch druhů, tím se s tím ten organismus lépe vyrovnává. No co ten mikrobiom všechno ještě dál může ovlivňovat? Jo? Tak tady už jsem si to přeložil. Je to celá řada věcí, které jsou vážné a zároveň legrační, jo? V mnoha věcech. Prostě teď se sekvenují mikrobiomy. Každý z nás je úplně jiný. Že? Někdo pije kávu, někdo ne. Ovlivňuje to náš mikrobiom nebo ne? Studuje se to, že jo? Co se dá všechno odhadnout z toho složení našeho mikrobiomu? Tady je třeba právě, jak si pamatujete, plamínek z černých baronů, že jo? Jestli jste se zamysleli, tak ne každý z nás by ho dokázal vyrobit. Že jo? Takže zhruba 50%, půlka z nás by to dokázala v lepším dni. Ale to je právě závislý na složení mikrobu. Čína, na kterou se už nedíváme tak spatra, jako jsme se dívali, že jo? Tak tam byli a stále jsou profesionální čichači prdů, jo? Kteří, to je normálně součást čínské medicíny a ukazuje se, že nějaký zase nějakou podstatu to má. A právě z těch metabolitů oni jsou schopní aspoň, řekněme, odhadnout zdravotní stav toho dotyčného. Tohle můžeme přeskočit, tohle jsme si asi říkali a tohle je teď zásadní.
Jak jsem vám říkal, ve chvíli, kdy se dítě narodí císařským řezem, tak přichází na svět a nedostává mikrobiom v té podobě, jako by ho měli při přirozeném porodu dostat. A to se ukazuje jako problém. Jsou na to už studie, protože už se to několik let dělá, takže se dá stopovat zdravotní stav a řekněme etiologie těch dětí, které přišly na svět a mají přirozený mikrobiom a ty, které přišly na svět tím císařem takzvaně. A ve skandinávských zemích našli řešení tohoto stavu a to, že při i hned po tom porodu vytřou rodidla té matce gázou a tou gázou natřou dítěti, potřou mu obličej a ústa. A tím, a studie, která je stará asi tak 2-3 roky a vychází tedy z analýz, které jsou 2-3 roky dlouhé a vyšla před několika měsíci, ukazuje, že to naprosto kompenzuje ten mikrobiom a touto cestou se to dítě opět dostává na správnou stranu a od té maminky jenom takovouhle, řekněme, ekl možná cestou, ale velice důležitou a elegantním zákrokem v podstatě ten mikrobiom má možnost získat v té původní podobě. Takže už jsou lékaři, zejména zatím ve skandinávských zemích, kde se tyhle si věci uchytávají rychleji, kde prakticky automaticky, pokud vy musí se ten rodič vyslovit proti tomu, jinak se to dělá automaticky, že tedy se, je to takzvaný seeding. To znamená, že to dítě dostane mikroby touhletou cestou, jak jsem popsal. Dál se mikrobiom dětí kojených, nekojených se liší a tak dále. Takže běží stovky studií, které prostě studují, v čem ten mikrobiom byl před 2 lety vyhlášený časopise Nature, což je takový jako jeden z nejvýznamnějších vědeckých časopisů, jako jeden z 10 nejzásadnějších objevů vůbec ve vědě v té době. Vliv mikrobiom. Takže a ukazuje se, že ten mikrobiom ovlivňuje celou řadu věcí. Druhá věc je vždycky při těchto studiích, co je primární efekt a co je sekundární efekt. A ukazuje se také, že došlo k takzvané overinterpretaci, to znamená přehnané interpretaci mikrobiomu. A celá řada výsledků jsou teď opravovány a tak, jak už to bývá, ta situace je trošku sklidňována. Vyšly práce v nejlepších časopisech, že máme mikrobiom v oku a ukázalo se, že to byly kontaminace. A prostě je celá řada vědců, kteří říkají, musíme to interpretovat všechno, co s mikrobiomem souvisí, opatrněji než dosud. Ale každopádně tyhle všechny věci jsou ovlivňovaný mikrobiomem. Tohle je nakonec teda. Já už nevím, jestli je to možný, a ještě donedávna bylo. Když si dáte Open Biom, tak si můžete objednat za $250 stolici, že jo, poměrně drahá. Jo, uvádí, že to je best quality stuff. Donors are among the best and brightest, jo. Takže prodat se dá naprosto všechno, jako jo. Teď už se to komplikuje, minimálně teda na druhé straně oceánu. Že jo? A ta legislativa právě na to bude teď v Evropské unii taky nějakým způsobem reagovat. No a teď pár takových právě humornějších věcí, jo? Ale které ukazují, co všechno ten mikrobiom ovlivňuje a co je to jako docela zábavné s tímhle uvažovat. Tak třeba, jestli věci dokážou odlišit jednoho člověka od druhého složení mikrobiomu. Dokážou. A teď se ukazuje opravdu, že těch 7 miliard lidí, že nebude jeden stejný mikrobiom. Jako není jedna stejná úplně DNA sekvence mezi lidmi. NASA třeba navrhuje, aby se banky pokryly na podlahy vzácným druhem bakterií, které zůstanou na botách a oblečení kriminálníků. Že jo? Ve chvíli, kdy je na nich najdou, tak je spojí s tím, že tam v těch prostorách byly.
můžou podle mobilu jenom určí, čí je. Teď, co se stane s lidským mikrobiomem po smrti, to je takzvaný tanatom mikrobiom a nevím, jestli víte o tom, že právě ve Spojených státech je takzvaná body farm, kde jsou poházená v podstatě těla lidská v různých podmínkách, ve studni, pod stromem, na louce a tak dále. A studujou se, co se s nimi děje. Mimochodem údajně teda dalších 200 lidí, co ještě žije, už jako projevili zájem, aby tam takhle leželi. Takže nemají celkem nedostatek materiálu. No a studuje se, co se s tím mikrobiomem děje. A ukazují se velice zajímavé věci. Například je možné, nevím, jestli tam v těch dalších slajdech je možné určit místo, kde, řekněme, leželo lidské tělo po dobu, řekněme, po nějakou dobu, musí to být nějaký, řekněme, týdny. A pak to tělo je odstraněné a ještě 2 roky poté se dá podle mikrobů v té půdě zjistit, že tam to tělo leželo. Jo? Takže to je pro ty kriminalisty zase další zdroj určité zábavy. Ukazuje se, že mikrobiom může ovlivnit také léčbu rakoviny. A to je teď, to opravdu běží v těch nejlepších časopisech a běží o tom veliká diskuze, protože my v sobě máme 1000 druhů bakterií. A tady aspoň jeden posluchač ví, že ty bakterie vytváří metabolické produkty širokého spektra. A ty metabolické produkty v našem těle jsou patrně, to se dá změřit, ve stopové množství a nevíme, co působí. Teď v poslední době je třeba autismus spojovaný se složením mikrobiomu, protože se ukazuje, že autistické děti mají ten mikrobiom trošku jiný a jednodušší než zdravé děti. Ale je veliký otazník, jestli je to kauzální nebo ne, protože ty autistické děti třeba jí mnohem jednodušší stravu. Takže ten mikrobiom se zjednodušuje tímhle s tím. Ale každopádně se našly metabolity z jejich bakterií v mozku těch autistických dětí, zatímco v mozku zdravých dětí tyhle ty metabolity nalezený nebyly. A bylo to v časopise Cell, což je vůbec ten nejprestižnější časopis. Ale ten obor je tak dynamický, že je třeba všechno brát s rezervou, ale každopádně se ukazuje prostě, že mikrobiom má obrovský vliv na naše zdraví. Třeba až odejdeme z této místnosti, tak tady zanecháme takzvanou personal microbial cloud. Takže ještě několik hodin po té, co odejdete, tady zůstanou vaše bakterie a je možný zjistit, že jste tady byli. Zatím je to technicky nemožné pro takovouhle skupinu lidí, ale když by se vzali individua, dali se do místnosti a pak odešli, tak ty metody jsou tak citlivé, kdyby se dala získat DNA z těch stopového množství bakterií, které tam po vás zůstaly, ty osekvenovat a zjistit z jejich složení, že to byli vy. No a potom, aby se to dál komplikovalo, tak není celkem zase tak úplně nepředstavitelné, když se ukazuje, že ten mikrobiom má takovýhle vliv na naše zdraví, tak je třeba si říct, že ještě v nás jsou organismy, které nejsou mikroby, nejsou bakterie, nejsou takzvaní prokarioti, ale jsou to takzvaní eukarioti, to znamená buňky, které mají jádro. A to jsou třeba plísně, houby. A potom různý parazité tedy. Jo? A když teda ten mikrobiom má vliv na naše zdraví, tak lze očekávat, že ten parazitom nebo eukariom, v současné době se to nazývá eukariom, to znamená soubor eukariot, které v našem těle máme, jaký ten má vliv na naše zdraví. No takže lidští parazité, že jo, většina lidí si je prostě představuje takhle, že jsou zlí všichni. Oni většinou zlí jsou, jo. Tady nechcete mít malárii prostě ve vašich krvinkách, nechcete mít trypanozomu, že jo, ve vaší krvi. My jsme ji s Pavlem studovali v roce 91 už, jo. A to stále platí. Jakmile máte takovýhle krevní obraz, tak prostě umřete.
Je to jednoduchý. 100%. My to děláme na potkanech, že jo? Když infikujeme potkana určitým počtem trypanozom, tak víme, že chcípne prostě do 5 dnů, když mu jich dáme míň, tak víme, že vydrží o den díl a tak dále. Takže to jsou ty zlí paraziti. Ale potom se ukazuje, že zejména ve střevě je celá řada organismů, které jsme považovali za parazity, ale oni paraziti patrně nejsou. A jsou to takzvaní komensálové, to znamená organismy, které se živí na bakteriích, které my produkujeme. Jo? Je třeba si taky uvědomit, že s každou návštěvou toalety zabijíme obrovské množství bakterií. Jo? Oni nám tam dobře sloužili, ale jakmile je vyloučíme, tak je to jejich konec. Jo? Takže to je jako masová vražda, každá návštěva. Jo, jenom pro animal rights movement a tak dále je třeba jako, je na tohle to upozornit. Ten ekosystém samozřejmě vytváří i další organismy, nebo se v něm uchytí organismy, které se živí na těch bakteriích. Protože to je mimořádně příznivé prostředí. Jo? Naše střevo je ideální pro celou řadu organismů. A není zájem těch organismů, aby nám škodili. Protože, jak se říká, každý dobrý parazit nezabíjí svého hostitele, protože umírá s ním. Takže dobrý, opravdu řekněme moudrý parazit si drží svého hostitele. No a tím se dostáváme k jedné myšlence, tak jako nakonec. A té se říká hygienická hypotéza, nebo také old friends hypothesis. A ta říká v podstatě tohleto. Jak asi tadyhle vidíte na tomhle tom grafu, tak určité choroby mají extrémně rychlý nástup v populaci bohatých zemí, to znamená Severní Ameriky, Evropy, zejména západní Evropy, Japonska. Ty nástupy jsou markantní. To znamená Crohnova choroba. Vidíte, že ta letí nahoru. Diabetes, astma. Celá řada těchto chorob jsou lékaři, staří lékaři, a s těma jsem opravdu mluvil, kteří říkají, to jsou nemoci, kterými jsme neviděli. Viděli jsme jednu za rok, teď vidíme jednu za týden. No a jak se to vysvětluje? Doteď se to vysvětlovalo tím, že jsme obklopeni obrovským množstvím chemikálí, že máme prezervanty v potravinách a tak dále. Že jo. Když se dobře podíváte, tak tam máte vždycky jaký písmenka, číslička a tak dále. Je tam spousta maličký informace. Že jo. Hodně zajímavý, kdyby se lepší nečíst. Ale ukazuje se, že ano, nějaký vliv tohle to má, ta chemie kolem nás, ale že velký vliv má právě změny organismů, které v nás žijí. A jejich právě posun toho složení mikrobů v našem těle by mohl být odpovědný za nástup celé řady těchto chorob. Takže to je v podstatě hypotéza, která taky jinými slovy říká, když to hodně přeženu, ale je to můj oblíbený příklad. Starší z nás si budou pamatovat, že v každém dobrém filmu hrdina si prostě zapálil před 20-30 lety. Byly reklamy na cigarety běžně před 30 lety. Že jo. Teď končíme konečně, že jo, tady taky s kouřením, což teda opravdu lékaři kvitují s potěšením a sumárně nám to prodlouží život. A já říkám, že ta maminka, co takhle v reklamách běží a vystříká tu mísu takovou pěkně modrou šťávou a ty zelení mužíci utíkají a pak explodujou, tak to bude zakázaná reklama, jako je ta zakázaná teď už na cigarety. Jo? Maminka, která permanentně sterilizuje prostředí a která zakazuje dětem, aby jezdili k babičce a aby prostě se hrabali v půdě, nedělá dobře. Jo? A tam už je to zase úplně jasný.
Samozřejmě, že tady se střetávají celé řady zájmů. Za prvé se střetávají zájmy firem, který vyrábí tyhle ty prostředky a vydělávají na to miliardy. Za druhé samozřejmě se střetávají pohledy hygieniků, protože když to přeženete, no tak to dítě taky může dostat hepatitidu a tak dále, že jo. Takže mimochodem mě vždycky obzvláště pobaví, když v hlavních zprávách třeba v létě je, že na táboře v Tramtárii 10 dětí dostalo průjem. Jo? To, že prostě se vymlátili někde lidi, že jo, měli utržený ledviny a tak dále na silnici, prostě to je tak jako, jo, jasně, prostě to je v pohodě, že jo. Jo? Nebo kolik lidí prostě bláznivě předjíždělo. A že 10 dětí mělo průjem, z kterého většinou, když už ty zprávy běží, už jsou z něj venku. Jo? Nikdy žádný na něj neumřelo. Ale prostě maminky dostanou hysterický záchvat. Jo. Tam je třeba říct, to je s tím, jako ne všichni lékaři souhlasí, ale já to teda tvrdím, jako průjem je dobrá věc v zásadě. Jo. Průjem je vyčištění toho organismu, vyčištění střeva. Že jo. Ukazuje se, že lidé, kteří mají pravidelně průjem, mají nižší incidenci rakoviny tlustého střeva. Prostě neříkám, že průjem každých 10 minut by byl dobrý, jo? Ale prostě ta posedlá obava z průjmu si myslím, že je zcela chybná. No a tím sem ještě se vrátíme právě k tomuhle tomu pozorování, které souvisí s tou hygienickou hypotézou. A tady jsou dvě srovnání. A to červený, tadykle, to znamená, vidíte, ty bohaté země mají zvýšenou incidenci autoimunních chorob. To znamená chorob, které se dají velice zjednodušeně popsat tak, že náš imunitní systém bojuje proti našim vlastním buňkám. Jo? Jako kdyby se pomátl, nebo řekněme, kdyby byl dezorientovaný. No a potom tadykle jsou země, v kterých značná část populace, to znamená desítky procent, mají v sobě střevní parazity, střevní helminty, červy. To je něco úplně jo? To, co prakticky my nemáme. Jak tady sedíme, tak budu asi opravdu jediný, kdo je má. No a to samozřejmě bylo hodnocené, že jo, velice pozitivně, odstranění těch červů, tasemnic a tak dále z našich těl, to se v zásadě povedlo v posledních 50 letech. Naše babičky ještě měly zhruba na vesnici, prostě, kde se vzali stolice z kadibutky a pohnojila se tím zelenina, tak se udržoval životní cyklus celý řady parazitů. Ve chvíli, kdy tohle skončilo, kdy začaly hygienické opatření a tak dále, kdy se vymysleli anthelmintika, za který byla nedávno Nobelova cena, tak se ty střevní helminti velice efektivně odstranili. A v podstatě v tom bohatém světě zmizeli. S jedinou výjimkou Japonska, zajímavou. Jo. Protože tam, to je na delší povídání. Každopádně teda se to bralo jako veliký úspěch. Jo. Já jako, řekněme, jsem občas humorně obviňovaný, že prezentuju tyhle ty názory, protože jsem ředitel parazitologického ústavu v zemi, která už žádný parazity nemá, že jo? Jo, takže by nás mohli zavřít, že jo, a ušetřili by se nějaký peníze daňového poplatníka, jo. My teda se tomu bráníme, že jo, za prvý tím, že si scháníme peníze i zvenku, takže je to jako docela, jsme na tom dobře, ale každopádně ten argument, který my vznášíme a která ta komunita vznáší, to znamená vrátit některé ty parazity, které jsme odstranili zpátky, za určitých okolností v určitém věku, že by bylo benefiční pro lidské zdraví. Jo? Je to dlouhá cesta, jsme v podstatě na začátku té diskuze, bude jenom experimentální ověření na modelech a tak dále, bude trvat mnoho a mnoho let, ale ty předběžná data ukazují, že vztah mezi tímhle s tím opravdu je a
Jeden příklad za všechny, abyste viděli, jak to může být komplikovaný. Tady je malá země Ghana v tomhle tom místě. A tam je to typický africký binec, ale každopádně je tam, jakž tak tam funguje zdravotnická infrastruktura. A Bill Gates, nadace Billa Gatese, která jinak je extrémně tedy, myslím, že vydává v současné době asi miliardu dolarů ročně prostě na humanitární účely. A Bill Gates se rozhodl, že v Ghaně zaplatí pilulku anti-helminty, to znamená léčiv, která odstraňuje helminty, pro každé dítě. A vytvořil i systém, poslal tam zdravotníky a tak dále, vytvořil se systém, který opravdu umožňuje, že každé to dítě dostane tuhle tu pilulku v několika týdenních intervalech, asi třikrát za sebou. A ta úspěšnost té léčby je velice vysoká, to znamená, že se ty střevní helminty víceméně odstraní. A tohle se událo před několika lety a lékaři si všimli, že se najednou začínají objevovat alergie, které tam nikdy nikdo neviděl. Donedávna se také uvažovalo v tom smyslu, že v Africe nikdo alergie neviděl, protože se po nich nikdo nekouká. Ve chvíli, kdy tam člověk umírá prostě na sepsi, tak se nebude, není čas, a je tam pár doktorů v té zemi, tak není čas na to, aby se zabývali takovým luxusem, jako jsou alergie. Takže Britové tam dokonce poslali lékaře, aby opravdu hledali korelaci, a ukazuje se, že prostě s tím odstraněním těch helmintů, který má v té Africe stále benefiční účinky, protože ty děti jsou prostě jako mají toho v sobě spoustu. Jo? Takže jsou podvyživené potom a tak dále. Takže ten sumární efekt téhle z té akce je pozitivní. O tom není pochybnost. Ale negativní zpráva je, že se patrně objevují při odstranění těchto organismů, že se patrně odstraňují autoimunitní choroby. A to lékařské vysvětlení nebo vědecké vysvětlení je na snadě a nebudu ho tady popisovat, ale můžu potom zájemcům ho říct. A to je problém, protože v tu chvíli může někdo říct, ten Bill Gates vlastně škodí. Jo? Přestože ne, je to prostě velice složitá záležitost. Ale ukazuje se, že je dobré o ní diskutovat, a každopádně tedy i lékaři v současné době, i když se o tomhle jsme se bavili na lékařských konferencích, tak opravdu říká ano, my už taky říkáme maminkám, aby nechali ty děti prostě v půdě se hrabat, a když si to naplácají na obliči, že se vůbec nic neděje. Tam už je ta diskuze jasná. A třeba den, to mě úplně zničilo. Den čistých rukou, jestli jste to viděli v televizi prostě, jo, jak si děti neustále jako mejou ruce a prostě po obědě a po večeři a po snídani, jo, to v zásadě hraničí jako se sebe poškozováním tohleto. No, tady je právě pár slajdů těch prvoků, které máme ve střevě, a o kterých jsme si donedávna mysleli, že jsou to parazité, a ukazuje se, že ty data nejsou vůbec černobílé. A hraje tam roli spousta zajímavých věcí, jako například, když tvrdíte, že jste v lidech našli tohohle parazita, to je Giardie, že jo, ta dělá průjem a tak dále, já jsem se s ní infikoval, žádný průjem mi neudělala, že jo, ale tak když tvrdíte, že studujete tohohle parazita a že on dělá průjmy, tak je mnohem větší šance, že na něj dostanete peníze, než když tvrdíte, tenhle ten parazit, jestli ho máme nebo nemáme, tak se nic neděje. Jo? Takže v té komunitě byla určitá tendence prostě vždycky vidět v tom organismu tu temnější stránku. A to nové posouzení dat ukazuje, že, a zejména nový typ experimentů, ukazuje, že ta situace je mnohem složitější. Jinak ty prvoky má v sobě celá řada organismů, že jo? Krávy by nemohly pořádně trávit, termiti by si neporadili se dřevem, když vypitváte tak tyhle ty organismy, tak to jsou zoologické zahrady, co tam máte pod mikroskopem. No a ukazuje se, že když se vezme takový průměrný, řekněme, já nevím, Indonézan nebo indonéská vesnice, a zjistí se, co mají ve střevě, tak jsou to prostě tyhle ty různí prvoci.
Zatímco, když se vezme stejný počet obyvatel, řekněme, Prahy nebo New Yorku, tak spousta jich zmizela, už tam vůbec nejsou, anebo jich ubylo. A má je třeba jenom jeden z těch lidí. Ale všimněte si tohle, to je velice zajímavý slide, tohle jsou Plísně a ty přibydou v tom západním střevě. Protože ta Nika je vyprázdněná, my jsme z ní něco odstranili a ty Plísně prostě jsou tam mnohem častější. A zatím opravdu víceméně nevíme, co tohle to způsobuje. Teď jsme schopni to monitorovat, jsme schopni to velice přesně diagnostikovat, popsat tu situaci, ale zatím prostě nevíme dosah těchto záležitostí. No, takže už se nám to daří občas prosadit právě, že vlastně některé ty parazity přesouváme z kategorie parazitů do kategorie komensálů, to znamená organismů, které nám neškodí. Ještě jeden aspekt bych zmínil, zcela triviální, ale důležitý. Ty naše babičky před 50 lety, když sobě měly ty střevní helminty, tasemnice, škrkavky, roupy a tak dále, tak je třeba si uvědomit, že přes dlouhou zimu oni víceméně měli velice jednoduchou stravu, chudou na stopové prvky a na vitamíny. My si kupujeme v supermarketu celý rok spoustu ovoce tropického a tak dále. Takže to, co ty paraziti si berou v malém množství, to znamená stopové prvky a vitamíny, my máme v nadbytku všechno. Takže my se s nima můžeme podělit. Takže ten negativní efekt, který ještě před 50 lety měli, ten už teď jako víceméně mizí, ale ten pozitivní efekt, který měli, ten by zůstával, kdyby jsme je měli. Ježinku, teď jsem něco mačknul, dobrý. Tohle to asi rychle projedu. Já jsem vlastně vyndal ty slajdy, že jo, tak jako ještě je to častý dotaz, stále ty tasemnice mám, že jo, v sobě, asi 10 metrů, nic mi nedělají, produkuji asi 1 000 000 vajíček denně. Diskuze o tom běží mezi výbornými vědci, vidíte epidemic of absence, to znamená epidemie absence něčeho. Prostě, že jsme z vaničky s vodou vylili i dítě. Je to velice složitá záležitost na studium. Cokoliv děláte na lidech, trvá desetiletí v podstatě, protože nikdy nevíte, jestli ten efekt, když je pozitivní v prvních 2 letech, tak se může překlopit do negativního. Už to medicína viděla, takže je třeba zaujmout konzervativní postoj k tomuhle tomu a opatrný, ale každopádně ta diskuze běží. A já si myslím, že tohle je poslední slide. No a tohle je moje laborka a rád uvádím, nikdo to v ní nestuduje. Jo, takže tohle je všechno, tak řekněme, maličko jeden, tady je ten kluk, trošičku. No a tahle holčina to teda studuje, Katka, a dostala na to hodně peněz ze Spojených států. A to je úplně novinka teď, jestli jste si všimli, běžela Zuna, nějaký novinář měl takový pořad, vím o tom, o zaprech a tak dále, o přístrojích, které ve vás diagnostikují parazity. To se teď stalo velice moderní záležitostí. V Čechách jsou desítky lidí, kteří se živí tím, že oblbují ostatní a podle vlnových délek jim zjistí celou řadu parazitů. A ty jim potom pomáhají léčit. Jo. Je to všechno naprostá blamáž, 100% úplně. Často v nich nachází parazity, který buď by je zabili do týdne a tak dále. Že jo. Já to máme všechno jako sepsané. A už se to dostalo do takové podoby, že jsme si řekli, tohle není možný, protože nám lidi píšou a tak dále a prostě jsou z toho zděšený, berou léky mimo lékařský systém, který je evidentně poškozují a tak. A děje se to ve stovkách nebo stovek, patrně tisíců lidí. Tak jsme na to poukázali, objevilo se to docela v médiích. No a teď je patrně na nás podaná žaloba, nebo patrně asi jo, určitě.
což mě velice potěšilo, musím říct, a že kdo zatím stojí a že to budou ty firmy, které dali miliony dolarů na to, aby jsme zjišťovali, že ty paraziti jako vlastně nic nedělají, že jo, jo? A že se snažíme poškodit podnikání těchto poctivců, kteří prostě vám dají seznam parazitů, který nikdy nikdo v Čechách neviděl, jo, ale a samozřejmě, když ty lidi vyšetříte, to už se udělalo, tak tam nejsou a tak. To jsou věci, které jsou prostě černobílý. No a takže možná bude nějaký soudní proces a na to se vyloženě těším. Takže děkuju za pozornost a rád odpovím nějaký dotazy. Bych se chtěla zeptat. Je technika, která se nazývá hydrokolon, jako výplachy tlustého střeva, která je docela rozšířená. Já tomu nerozumím. Myslím si, že je škodlivá. A chtěla jsem se zeptat, jestli se ví, jaký mikrobiom by se potom opravil? No především teda já musím konstatovat, že já nejsem lékař, jo. Takže se nevyjadřuju víceméně k těm lékařským jednotlivým postupům, protože to je mimo mojí kompetenci. Jaký mikrobiom by se vytvořil, k tomu už se vyjádřit můžu. On se tam vždycky nějaký vytvoří. To znamená, i když vypláchnete to střevo, tak tam vždycky nějaké bakterie zůstanou a ty se namnoží. Jo. A je zajímavé, že se to často vrátí do původního stavu nebo velice blízko toho původního stavu. Jo. Takže moc ten efekt vlastně odstraňování toho, co v sobě máte, není velký, protože se to prostě vrátí tam, kde to bylo během týdnů. A proto se dělá v těch případech, kdy jiné řešení, většinou medikamentozní, nefunguje, že se tedy vám transplantuje jiný mikrobiom z jiného člověka, což je vlastně celý ekosystém, který je nějakým způsobem etablovaný. A ta úspěšnost toho uchycení, aspoň podle toho, co třeba říkají naši lékaři u nás, ale i tak v cizí literatuře, je vysoká, kolem 80%, že se ve vás chytne ten mikrobiom z jiného člověka. Takže asi takhle. Takže by to předpokládalo teda transplantaci. Jinak třeba ty reklamy, co ukazují, jak se bifidobakterium a takhle, jak se ho maminka dá, prostě jaký šipky takhle běží krásně a tak, jo. Tak v zásadě jako nejsou úplně zcestní. Mimochodem ještě asi před 2 lety říkali podpořeno studií Karlovy univerzity, jo. Na to si Karlova univerzita zjišťovala, jaká studie to byla a ta firma si to úplně vymyslela. Jo, takže to už té reklamě není, jo. to se rádo nosí, jo. Nebo vidíte, já nevím, na nějaký prostě, teď jsem si toho všiml, já se na reklamy nedívám, ale i když vypnu zvuk, že jo, tak tam běží nějaký chvilku. A prostě jak ukážou laboratoř a tam jak někdo u počítačů a tak dále něco pipetuje, jo. Takže se snaží tomu dát jako takovýhle vědecký nádech. Každopádně rozhodně to neškodí a ty bifidobakterie opravdu si tímhle způsobem jako posilujete. Problém je v tom, že ten mikrobiom je prostě strašně složitý ekosystém. Takže co se teď třeba dělá, jsou lidi, u nich se sekvenuje mikrobiom každý den ze všech částí těla. A sleduje se, jak se mění. Dokonce jsou už případy, kde se sekvenuje několikrát za den a ukazuje se, že se mění dokonce i v průběhu 24 hodin. Jo? Takže ten mikrobiom reaguje na spoustu věcí a my nevíme jak. A 10 bakterií přibyde a 20 jich ubyde a pak zase se to otočí a tak. Ve chvíli, kdy si dáte tyhle bifidobakterie v nějakým mléčným produktu, tak je tam 1 nebo 2 kultury. Jo. Kdybych tam, já si myslím, že časem, až o tom budeme vědět víc, tak jich tam bude třeba 50 a pak už to bude opravdu zásadnější. Jo. Takhle je to veliký zjednodušování té situace. Ale rozhodně to neškodí. Aspoň já jsem přesvědčený, že teda ne. Teda prej ty střevní bakterie mají záložní kopii ve slepým střevě. A kvůli tomu to slepý střevo prej je, takže z toho se vám opravdu nevědějí.
To je, ano, je to jeden z názorů, že jo, protože donedávna se bylo přesvědčení celkem z darwinistického pohledu, nic v našem těle není zbytečné. Jo? To znamená ani to slepé střevo, které prostě tam někde takhle visí a máme z něj jenom záněty. Že jo? A když shodou okolností, když třeba jedete na Antarktidu, tak se musíte nechat vykrojit. Já jsem málem tomu čelil a pak jsem tam nakonec nejel, protože riziko zánětu slepého střeva tam je dostatečně vysoký, abyste se ho prostě zbavili. Ano, předpokládá se, že by to mohlo mít tady ten efekt. To znamená, že vlastně se z něj vyplavujou, že to jsou jako takový, taková zásobárna toho mikrobiomu, který se může ze slepého střeva dostávat a vracet se vlastně do toho gastrointestinálního traktu touhle formou. Je to velice smysluplný vysvětlení v současné době. Když třeba parazity, když máme v těle, vy jste říkal, že tady asi dobře budoucnosti, že jako není těch jako třeba hůsenek, jak konkrétnosti, nebo jak bych to stalo. To se těžká nedejská. Můžeme si je teda přivez někde z toho zahraničí počas Azie? Já bych ještě uvedl jednu věc, jo? Že když se bavíme o tom, že některé ty paraziti můžou mít benefiční, to znamená dobrý efekt na nás, tak se bavíme jenom o střevních. Jo, opravdu paraziti v mozku, v krvi a tak dále, ty nechcete mít. Jo? Tam je to jasný. No a přivez si je samozřejmě můžete, to je mimochodem záležitost, která se s tím, jak Češi začínají cestovat do tropických zemí, tak si přiváží mnohem víc parazitů, než řekněme v době železné opony. To jedině Vietnamci něco přivezli, že jo, ale bylo toho málo poměrně. Giboda to studoval, jestli si pamatuješ. A takže lékaři v současné době už zase začínají mít třeba doškolování o parazitech a mimochodem ten systém u nás je poměrně velice dobrý a ve chvíli, kdy se dostanete, kdy se vrátíte z tropu a máte pocit, že na tom nejste zdravotně dobře, tak prostě navštívíte svého obvodního lékaře a ten vás pošle na hygienickou službu, hygienickou stanici nebo ke specialistům a prostě jsou testy, kde to snadno určí. Jo. Takže není se zase čeho obávat. Asi je nepříjemný si přivést malárii, to jsem třeba viděl, a takže tam, nebo viděl jsem celou řadu lidí, co měli malárii v tu chvíli. My jsme prostě v tom nejlepší části světa, kdy vlastně žádný paraziti nám v nějakým větším rozsahu neškodí. Jen pro ilustraci je 7 miliard lidí a odhaduje se, že minimálně v dobrém roce 500 000 lidí ročně dostane malárii a v horším roce až 1 miliarda. To znamená, každý sedmý člověk prostě za rok má malárii. Jo? To je pro nás nepředstavitelný. Prostě my tu máme několik desítek případů importované malárie a všechny jsou vyléčený, aniž by ten člověk zemřel. Takže není třeba si s tím dělat moc velký starosti, ale rozhodně bych neradil teda, abyste prostě třeba v Indii nedodržovali hygienické předpisy. Jo? To tak daleko bych nešel v žádném případě, jo. Takže tam si prostě dávat bacha, mít si ruce a tak dále, být očkovaný na hepatitidu a tak. To jsou doporučení, které platí. A u nás máme ještě to svalovce, ne? Ne, svalovce máme strašně málo, to jsou jednotky případů za rok. Občas třeba, když na východním Slovensku při nějakým svatbě nebo tak při nějakým mejdanu sní cikáni jako divoký prase, tak se nakazí, jo, větší počet lidí. Tam jsou pak zajímavé efekty, třeba se zjistilo, že muži se nenakazili a ženy, jo, a drbali si s tím hlavu.
a ukázalo se, že muži to zapíjeli kořálkou, že jo? Takže ho automaticky jako fixovali, jak se uvolňoval z toho masa. Ale těch případů je strašně málo, zanedbatelně. Takže u nás je to v podstatě toxoplasma, kterou má asi 30% lidí, to znamená, několik z nás tady ji určitě má, ale její patologický efekt je velice sporný a mizivý, ale nějaký možná je, ale spíš jako to není třeba řešit. Tam je nebezpečí v těhotenství, takže když máte pocit, že byste mohli být pozitivní, tak myslím, že pojišťovna proplácí test na toxoplasmu. Potom děti stále mají roupy poměrně dost. A to je v určitých vlnách a tak dále. Rodiče o tom nechtějí mluvit, že jo, ale ty roupy jsou. Zase je to jenom záležitost opravdu malých dětí a přechází, prostě pomine. A navíc jsou zase ty odčervovací léky, který je toho snadno zbaví. No a z těch parazitů, co třeba na kterých my narážíme, že je třeba vši, a tak, ty jsou stále ještě poměrně přítomní, občas se objevují. Je to zajímavé, že je to zase ve vlnách, ta populace prostě vši jsou málo a pak najednou zase vyběhnou. Opět dá se s tím velice dobře se jich zbavit. Takže z toho, co třeba na našem ústavu se studuje, co je velice relevantní pro zdraví české populace, jsou nemoci přenášené klíšťaty, to znamená borelioza a klíšťová encefalitída. Jo? A takže tam platí opravdu, když na sobě najdete klíště, nepanikařit, ale minimálně se koukat, když ho sundáte, teda když se přisálo, tak se sledovat zdravotní stav a případně se koukat, jestli se vám tam udělá nějaká papulka nebo a pak jít hned doktorovi. Takže to je tak asi největší nebezpečí u nás, ale jinak je to. Jsme jako fakt za vodou tady v tomhle směru. No. Já jsem se chtěla jenom zeptat, prosím vás, co říkáte očkovacím látkám u malých dětí? No, tak tam já jsem naprostý mainstreamu, jo. To znamená očkovat. Jo, nemám v tom vůbec nejmenší pochybnosti, aspoň z toho, co vím. Samozřejmě, že sleduju diskuzi, která běží v celém světě o tom, jestli se neočkuje příliš mnoho, o tom, že některý rodiče nechtějí, aby jejich děti byly očkovaný. Já vám uvedu příklad, když jsme přijeli do Spojených států a synovi byli kolik 6-7 let, nastupoval do školy, tak chtěli vidět očkovací průkaz jeho. A tam, kde jim to nebylo srozumitelné nebo používala se jiná vakcína, tak řekli převočkovat, jinak vůbec do školy nepůjde. A to jenom, řekněme, ale to je 15 let zpátky. Jo. Takže problém je v tom, že v západní populaci vakcíny odstranily obrovské zátěže zdravotní. My už nemáme některé choroby, které byly naprosto běžné. Děti ochrnutý a tak dále. No a teď ve chvíli, kdy přestaneme očkovat, tak se to vrátí. To je úplně hotová věc. Bude to trvat nějakou dobu, bude se to vracet v různých těžko předvídatelnými cestami, ale rozhodně se to stane. Takže to, že ty zdravotní systémy prostě chtějí provočkovávat, je úplně jasný. To, že některé děti mají těžké následky, je taky jasný. Ale to bylo vždycky. To bylo při všech těch vakcínách. Těch následků bylo mnohem víc. Salkova vakcína, Sabinova a tak dále. Měli vždycky 0,1%, možná víc dětí, které byly těžce poškozené. Ale prostě zachránilo se x dětí, které by zemřely jinak na tyhle ty choroby. Jo? Takže ten efekt je prostě... Zase není to černobílá situace a já prostě rozumím rodičům, kteří třeba mají u toho dítěte pocit, že se po té vakcinaci vyvinuli nějaký třeba právě autistický příznaky nebo různý
parézy a tak dále. No ale prostě z mého pohledu odpovídám na tu otázku. I přes tohleto všechno očkovat a zároveň běžet výzkum a snažit se samozřejmě ten počet těch vakcín snižovat. Protože každá vakcína přináší šok pro imunitní systém. To je jistý. Jo? Vakcíny se můžou kontaminovat, můžou v nich být viry a tak dále. Je tam spousta, celá řada problémů. Jo? Není to jednoduchá záležitost, ale prostě já osobně teda jsem stále, jak jsem říkal. Já když jsem říkal kamarádce, že jsem půjdu na tuhle přednášku, tak jsem jí zároveň vysvětloval, čím jste jako proslulý nebo znáte. Tak ona reagovala otázkou, jestli to není nějak jako nepohodlný, nebo jestli to člověk jako necítí. Jo, tu tasemnici, jo, no jasně. No tak ne, necítí vůbec. Vůbec o nich nevím. Jenom prostě občas mě opustí pár metrů. Takže to by někoho třeba traumatizovalo, jo, ale mě ne. Když se to stane jednou za rok, tak se celkem... A jinak opravdu naprosto žádný efekt. Vůbec nevím o těch tasemnicích a tak. Jo. Takže já jsem se pak infikoval ještě několika dalšíma parazitama. To jsem vlastně nějak ani nemedializoval. Já bych to nikdy ani nemedializoval, kdyby... se mě na to nezeptal Marek Eben, že jo, jo, že jsem se zrovna nakazil asi dva dny předem, tak jsem to řekl, jo, jo, a tím to celý vzniklo, jo, jinak bych to znám jiný lidi, kteří to dělali taky přede mnou a nechali si to pro sebe, že jo, jo, tak, takže to parazitologové občas dělají. My jsme, a to jsou jako nádherný příklady, jo, tohle je nic, jako úplně, jo, to je kašička. Jsou prostě případy parazitologů, který třeba infikovali celou rodinu, aniž by to ta rodina věděla, a pak ji pozorovali, jo. Nebo třeba jsou parazitologové, který pašovali prostě do Spojených států parazity, který se tam nesmí jako vůbec vozit, tak je pašovali ve vlastním těle, jako, jo, aby je mohli studovat. Obzvlášť jsem si teda přečet, to mě obzvlášť pobavilo, německý parazitologové před začátkem první světové války sledovali v Africe, v té německé Africe, v Tanganyice, skupinu 200 černochů, do kterých píchali neustále trypanozomy. No a oni nedostávali chorobu a teď začala válka, že jo. Takže Britové začali útočit na tu německou kolonii a tyhle ty dva věci byly tak posedlí, že hnali těch 200 černochů před tou postupující britskou armádou 1000 kilometrů, aby je furt mohli sledovat, jestli u nich ta spavá nemoc nezačne. A prostě normálně utíkali takhle přes čtvrt Afriky, je to krásně zdokumentovaný příklad. Takže, no a pak se ukázalo, byla kolem toho veliká diskuze a tak dále, potom Britové to hrozně oceňovali, ten pokus, že jo, jak hezky to bylo udělané a ukázalo se, že opravdu oni je infikovali trypanozomou brucejí, že jo, a nemohli vědět, že to... Takže to se dřív dělalo běžně, že se lidi infikovali, je třeba infikovali se odsouzenci na smrt parazity, aby je pak mohli pitvat a zjišťovat, co se tam vyvinulo. Že jo? A dokonce jsou v těch pracech třeba, že ty odsouzenci na smrt si obzvlášť pochvalovali tu večeři, že jo? Protože normálně jim nedávali tak dobrý jídlo, jo? Ale oni jim do toho nastrkali ty parazity. Jo? Takže to jsou věci, které teď jsou eticky úplně za hranou. Vůbec by to... Ještě jsou v 50. letech se dělali ve Spojených státech široký pokusy, prostě, kdy vězni měli snížený tresty, když se nechali infikovat. Jo, a teď se tam zaznamenávalo jejich etnický původ a tak. Takže to už teď jako neběží, ale třeba testují se vakcíny proti malárii a ty se samozřejmě v tom posledním kole musí testovat na lidech, takže příležitostně se to dělá. No. Ale jinak je to jako opravdu taková jenom legrační záležitost. No.
vlastně jakoby tím, že ten mikrobiom jde do určitý míry, ho můžeme ovlivnit, tak jestli vlastně existují nějaké obecné rady, které by třeba platily pro většinu obyvatelstva, jak se to dá nějak jakoby zlepšit, když to jako také se Zatím ještě nejsou. Já věřím tomu, že časem budou, jako třeba teď se dělá mikrobiom vegetariánů, mikrobiom lidí, kteří jedí maso. Že jo? A jsou tam jasný rozdíly. Ale my nevíme prostě furt, co je dobrý mikrobiom a co je špatný. Když vám popíšu, že teď se to blíží, donedávna ještě gastroenterologové se mě ptali třeba před rokem, jestli jsou stále subtypy lidského mikrobiomu. Jo, který si učili třeba a tak dále před lety. A v podstatě to končí. Ukazuje se, že je kontinuum a prostě, že 7 miliard lidí má 7 miliard mikrobiomů. Ve chvíli, kdy se to opravdu, jako, kdy ty metody jsou tak citlivé, že se určí, co tam opravdu všichni máme, tak je ten obrázek je velice složitý. A je to jako v přírodě, když někdy vyhubíte jeden hmyz, tak se nestane nic. Jindy vyhubíte nějaký druhý a celý ten ekosystém se téměř zroutí. A nedá se to odhadnout předem. Jo? Takže není zatím na to žádný návod. Jsou firmy ve Francii, v Holandsku, v Austrálii, v Americe, který se snaží právě předpovídat, který hledají korelaci mezi zdravotním stavem, složením mikrobiomu a snaží se předpovědět, jaký mikrobiom by v určitém věku, pohlaví, zeměpisné šířce doporučili dané osobě a jakým způsobem ho do ní vpravit. Jo? Takže, ale spíš to běží zatím na takovej, tady, jak jsem říkal, experimentální podobě. Takže bohužel není. Ale asi ty pravidla, tak jak je známe z selského rozumu, ty stále platí. Jo. To znamená, určitě nevadí omezit třeba v jeden den v týdnu příjem potravy. A tak prostě ten typ těch starých pravidel, oni opravdu mají nějakou esenci v sobě. No. Akorát se neznali jejich, vlastně nebylo možné studovat jejich efekt. To mohli jenom prostě z pozorování těch vnějších příznaků posuzovat. Takže nemám na to žádnou dobrou odpověď. Jo. Tak jo, dá se, že jsme to vyčerpali. Jo, ještě tak dobrý, poslední. A konkrétně s těma košenýma výrobkama, protože to jsou jako dělají takový srovnání, že třeba ty asijské kultury právě jsou jako typicky tím, že jedí hodně těch kvašených výrobků a zůstá jako ta moderní se, nebo ta západní populace, jak to si myslí? Jo, myslím si, že to je rozhodně dobrá věc, že korejský kimči, který prostě prakticky každý Korejec jí obden, že je dobrá věc. Asijské kultury, to jí asijské kultury mají dlouhý dožití života. Mají nejdelší life expectancy, jsou v těchto kulturách. I třeba při poměrně špatné lékařské nebo kvalitě teda té západní medicíny. Takže jsem přesvědčený, že to je dobře. Tím do sebe dostáváte spoustu mikrobů z těchto kvašených potravin. Určitě dobrá věc, z mojeho pohledu zatím. Tím, co vím. Máme doma kimči. Jo. Dáváme si ho. Tak jo, takže poslední otázku, jo, aby jsme to ne... No, teď jsem si vzpomněl, že byl nějaký parazit a teď ten napadal, myslím, šneka, teda hlemíždě. A že mu napadnul mozek a donutil ho vyšplhat na nějakou rostlinu, kde ho pak sežral vták, na kterém pak pokračoval životní cyklus toho parazita. Jasně, no tak ono je to trošku, v principu to sedí, ale je to smíchaný. Ty paraziti, ty helminti, které jdou do šneků, tak dělají to, že vlezou do tykadla toho šneka, jak má takhle oční, jak má oči na tykadlech, tak oni mu tam vlezou. A je to velice, za prvý ho teda na to jedno oko oslepí, a za druhý je to barevně, často červená,
záležitost, takže pták má mnohem větší šance ho sezobnout. Jo, oni v podstatě tímhle s tím mění, zvyšují šance toho šneka, že bude sežraný ptákem, což je dobré pro toho parazita, protože ten pokračuje ve svým vývoji v ptákovi. Jo? Tam, jak ono se to jmenuje, no, ten parazit, který ho jste zmiňoval, který je donutí vylíst na trávu, tak ten je v mravencích. A zase cykluje mezi parazity, ten parazit cykluje mezi mravenci a ovcí. A ten v tom mravenci parazit vleze do mozku toho nešťastného mravence a donutí ho, že on vyleze nahoru a zacvakne, dostane takzvaný mandibulární efekt a zacvakne se kusadlama do trávy a v podstatě čeká na to, až ta ovce půjde a sežere ho. Jo? Takže to, na to je právě Jarda Fleger a tak dále, že jo? Na to, jak paraziti mění nějakými subtilními cestami chování svých hostitelů, aby je připravili k tomu, aby ho přenesli toho parazita, zejména v těch případech, kde má složitý životní cyklus, do toho dalšího hostitele. A to se děje. Určitě je na to spousta experimentálních dat. No, ale zase já bych to... Je to zajímavá biologická záležitost. Toxoplazmy, znám ještě nějaký případ, no, jako, který o nějak ovlivňuje úsudek člověka. Já žádný neznám, jo. A ta toxoplazma je stále trošku kontroverzní. Ty data ukazují, že lidi, minimálně je jasný, že lidi, kteří jsou nakažení toxoplazmou, mají trošičku pomalejší reflexy, tím pádem mají trošku větší riziko a havárií a tak dále. Tyhle ty efekty tam jsou. Jsou zajímavé efekty třeba myší, které jsou nakažené toxoplazmou, tak všem myším třeba moč koček je vyděsí naprosto. Ale myši nakažený toxoplazmou, těm to vůbec nevadí. Jo, a takovýchhle věcí je spousta. A tím to můžeme ukončit. Tak jo, díky za pozornost.